I dementele, jsi fakt čurák, ty vole, zastav se. Tu, ne? Kostru ty dementely, no, ty jsi fakt čurák, ty vole. Koufak, já jsem hodně retardovaných lidí, ale... Já si natáčím nové čapry. Rypáci. Tamhle jak plave nějakej sláško, jak jsou od toho kola, bo. Šel tam ku polobáma. Jde chcípá ryba, vole? No. Ne, to je prdá. We'll be right back.
Takže... Teďka jsi tam jeden. Kolik to máš, ty vole? Volí ho pták. Ukaž to, vole. Uj. Co to je? Ty máš ptáka na hlíně, fakt že jo, ty vole. Já se tím vidím, že točím na smrt.